Dobrý den. Dnes, jak jsem slíbil v minulém videu, si uděláme opening Brawl Passu a budeme se snažit pušnout El Prima. Jo, dobře, Freewell. Tak já nevím, kdo budu. Asi Anděl. Dobrý. Jo, Daryl Daryla, jasně, že Daryla. Dobře. Takže 100 kreditů. Dalších 100 kreditů. Ne. A dalších 100 kreditů. 1000 powerpointů. Ty staré dropy si pak nechám nakonec. Tak 1000 coinů. A 10 gemů. Dobrý. Tak pojď. Dobře, jenom rare. Jak spíš mi z toho nic nepadne, ale je tak možný, že z toho třeba legendárka padne mi Legendary Brawler, že? To je taky možnost. No tak asi ne, no. Pojď Brawler. Ne. Skin na Jessie. Ne, já vůbec Jessie nehraju skoro. Ale dobrý, dostali jsme Legendary Drop. Aspoň něco. Tak jo, nebudu. Kontest nějaký. Dobře, tak to se zahájilo. Ještě takhle máme rovnou kontesty. Někoho silného. Daryla se na to hodím. Jo. Zkusím to. Jsou kole, kterou jsem už hrál, takže vím, o co tam jde. Ale jsem v něm reálně hroznej. Ale za Daryla jsem ho ještě nehrál. Uvidím. Třeba v něm budu za Daryla lepší, nebo stejně hrozný jako normálně, takže... No, asi budu stejně hrozný jako normálně. Nechápu, jak můžu být tak hrozný v něčem tak jednoduchým, co ne tolika lidem. No, já jsem v tom úplně hrozný. A proč chodím k Joině na blízko? Prostě jediný důvod, proč bych to dělal. Ok. No, nestihl jsem tu lepku ani vzít. Už teď vezmu moji. No, dobře, no. Tak si tam asi vezmu někoho silnějšího. Možná jsem se měl předtím vyexpit, že? Teda vyexpit vyvavlit. 10krát? Aha. Dobře, tak si vezmu na to El Prima zase. Gadgeta. A to si dám tohle. Dobrý. Jdu si tamhle. A pojdu na to. Dobrý. Dobrý, takže Edgar, Barley a Shelly. Vzácný skin tam mají. Squidbusters Shelly. Mně se ten skin nikdy moc nelíbil. Ale určitě bych jim jakože nepohrdnul. Když bych si ho nevzal, to se říct rozhodně nedá. Dobrý, mám teď nabitou ulti. Teď to už půjde. Už jo. Už by to mělo jít. No nebo taky možná ne, no. Ne. No, já to teď asi nechám být. Ty kontesty hrát nebudu.
na půl shop prima. Ještě předtím se tu kouknu do shopu. Tady zatím nic, něco za fritu. No. Jo. Tak se jdu kouknout, co tu máme. Co mi padne. No, dobrý. 500 coinů. Není to nejlepší, ale hodí se. Tak co mi padne za agrovitku. Snad Rebirth by mi mohl padnout. Pochybuju. OK, tak máme tohle, no. A dobrý, to jde. Rád bych měl tenhle skin, zvlášť, když by mi s ním rovnou padl Edgar. A co už. Demonic Star Drop. No a tady Stablingu, no tak. Asi je úplně jasný, co se o tom myslím. Teoreticky bych na toho ještě mohl našetřit. To je 6 hodin. To nevím, jestli úplně stihnu. Dobře, takže možná, že kdybych ještě dal nějaký questy. Dobře, dalších 10. A 10 je až tady. No to bych musel splnit tak 200 questů. Dobrý. No nic, tak ten skin asi už nezískám a pak se ho někdy koupím za gemy. Hod. Bude mě to stát víc než v tom shopu, ale co už. Ale stejně jako nic moc nehraju, to by bylo spíš do sbírky, že se mi ten skin prostě líbí. Tam bych ten skin asi ani moc nehrál. Spíš by to bylo tak na flex. No tak tohle bylo hodně rychle. No jasně, no. Možná, že bych dal dua. Zkusil bych si najít nějakého teammate. Pardon, že mi tady něco vyskočilo. Dobrý, takže pokud s 0 trofejema a na 14. nebo teď 13. nevím. Asi na 14. ranku s Elprimem, no. No dobrý. Dua a Emsku se tu asi nikoho nebojím. Emska by mohla dělat mírný problém s tou její vzdáleností a Bow má hodně silný rány, takže s tím by mohl být ještě problém, no. Dobrý, možná jsem tam ty powery měl nechat ležet, aby jak se mi spavnul teammate, aby si je mohl vzít taky, ale jsme úplně nechtěl, takže smůla teammate. Ještě dostaneš powery. Dobře. OK, tak teď jsem totálně zandal já. Co vtipný, že mi na posledního nepřítel zbyl zrovna Bow, kterého jsem se tolik bál. Nic. Takže to máme 15. dír. A 96 XP navíc. To je jako hodně dobrý. Kouknu se, co má. Dobrý. Teammate je docela na nízkých trofejích jako já, takže to půjde. Většinou to looking for teammate a looking for team hledá dost pomalu. Měl jsem štěstí, že se mi to tak rychle načetlo. Takže tak, ale jinak asi
bych ho pro dnešek zkusil pušnout na 25, možná výš, ještě uvidím, jak se mi bude chtít. OK, já se schovám. Dobrý, už jsem vyhýlovaný. Ne na max, ale měl bych pár rán od nity přežít. OK, tak teď ta nita mi dala hodně zabrat. Ta jsem ty tomu vůbec nepomohla. Reálně teď to bylo fakt ofous. Musí to teď ta nita zandat za mě. Ne. OK, kamo, OK. Pojď zpátky. Ukaž. Beršovi, kamo. OK. Borec vzal všoji. Kolik má trofy? Jo. To má o trošičku méně než já. Dobrý, tak to máme další hru. A no, tam jsem neměl chodit. Proč já vůbec jsem tam lezl? A dobrý, teď bych to měl pak potáhat, takže. OK, teď. OK. No. OK. Teammate to tu docela tahá, protože on to sice jenom aktivuje, ale já díky tomu získávám hodně času. OK, kamo. OK. OK, 15. tier mám. Což znamená. Jo, je docela pozdě v noci. Je 1 hodina a 22 minut. To znamená, že já jsem prostě nemohl usnout. Takže to točím takhle brzo ráno. Stejně bych měl brzo budíka, takže bych stejně vstával. Pro mě je to rozdíl třeba 2 hodin. Což už pro mě moc není. OK, tak v téhle hře to taháme já. OK, jakože reálně v téhle hře to tam prostě. Borec taky zandal docela pár dobrých tahů, ale převážně to tam já. O, dobrý, Borec to teď už s tou emskou vyřídí. To asi nic moc neudělám. OK, teď jsem to posral. Sorry za to, že mluvím takhle, ale prostě jsem si teď to chvilku neuhlídala. Ale dobrý. Mám mastery, takže si to půjdu vyzvednout. Jsem 10 coinů, to jde hodně dobře. Protože ještě něco mám v Brawl Passu a to je těch 10 gemů. OK. Tak, já můžu jít. Dobrý. S tím teammatem bych možná zahrál ještě pár her, případně bych si ho chtěl přidat do friendů. A zkusil bych s ním hrát teď častěji, kdyby si mě přidal. Tak, až by byl aktivní a já bych zrovna hrál, tak bych si ho invitnul. A kdybych chtěl, tak si spolu zase můžeme někdy zahrát. Každopádně nic neslibuju, jo.
Možná tu uvidíte, možná taky ne, že je to čistě o náhodě. Oh, no, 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 no. No, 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 no. Ne. Prostě Kenji. Jak mám sejmout Kenjiho? Udělal jsem tu maličký střih, protože mi spadla hra a teammate to teda level. Takže tak, už jsem mu poslal i teda friendly request. Stěl jsem to na poslední chvilku a mám to. Dobrý. Tak, a asi se najdu novýho teammate prostě. Možná kdyby to trvalo moc dlouho, tak přijdu na sola. A nevím. Dobrý, asi na to dlebu. A jdu do sol. Takže tak. Ono Kenji ne. On ten Kenji není ani tak silný. Spíš, že je otravný s tou svojí ultinou. Teraz tam prostě rozmixuje. A děláte, co děláte. Takže. Ne, zrovna ten Kenji. No jasně. No, ty randomace jsou fakt hrozný. No ne vždycky, občas vychytáte fakt dobrýho randoma, který s váma i docela dlouho zahraje, možná vás i potáhá. Takže tak. Jestli si dám duely, si jsem toho a já si pak počnu jinam, takže poka. Tady se mi sice bude pušovat El Primo docela dlouho, to asi ani tak nevá. Dobrý, takže šovivé El Primo. Tam by měla být docela velká šance na to, že to dám. Dobrý. Tak, teď jsem to savenul. Musím si pamatovat, že je to 15. rank. 15. Jo? Teď to v bravku není až tak moc po trofy updateu, ale furt je to 15. rank. Dobrý, ale vypadá to, že s těmi Alprimem ty hry vyhrají všechny. Takže mi to je i docela jedno. Dobrý, to máme. Dobrý, dostali jsme pár trofej. Že si těch her zahraju ještě pár. Vám to tady asi střihnu a uvidíme se, až budu nějakým 20. ranku. Takže tak, nakonec jsem se vám rozhodl ozvat už na 16. ranku, protože furt vyhrávám a prohrávám pořád dokola. Takže si myslím, že to nemá úplně teď smysl nějak víc natahovat. Přešel jsem teda na sola, protože
V duelech jsem nějak nepokročil. Asi 3krát jsem tam vyhrál a pak jednou prohrál. Jsem si tím teď jistý. Asi tak nějak. Tady je Ash. Jo, Ash. Ne, tak Frank. Nakonec Frank. Oni ty útoky vypadaly jako od Ashe, ale je to jenom skin na Franka. Už to bylo řekl. Dobře. OK, já se radši odskočím pryč. Já se radši vyplýtvám ulty na útěk, než abych tu zhebl. Protože já teď reálně pořád umírám furt, prostě taková. Já vždycky vyhraju jednu hru, pak prohraju 2, pak zase vyhraju a zase prohraju. Takže toho je tak nějak teď moje rutina. Už mi to fakt leze krakem. Každopádně na Alprimovi teď mám nějakých 200 pohárků. Což si myslím, že vůbec není špatný na to, jak jsem hrál. No. Jsem dopadl 5. A půjdu znova. Jakož se mi to s Wi-Fi předtím hrozně sekalo na jiných videích, tak jsem si teď dal hotspot, takže jsem na v podstatě jsem na svém hospodě, takže tak. Jo, pardon, že jsem to teď nekomentoval, já jsem úplně zapomněl, že natáčím. Dobrý, pardon. Každopádně jsem teď chtěl říct, že se k tomu Edgarovi nechci přibližovat. Nakonec jsem to udělal. A sejmul jsem ho. OK. Kit a El Primo zabil Kita. Vlastně nebo jsem ho zabil já už ani nevím. A teď já sejmu toho El Prima. Nebo on sejmul mě. To ještě uvidím, no. Podle situace samozřejmě. A dobrý, sejmul jsem ho. Tak Gačeta mě reálně už několikrát sejmul. Jsem vám to nestihl natočit, ale byl tam jeden moment, kdy mě naháněl kdo si Jokit a on na mě několikrát naskočil, asi 2krát, nebo kolikrát, a já jsem ho vždycky odhodil někam pryč. A není to tak, že by fakt nějak to tryhardil. Každopádně dneska bych si prima chtěl pušnout na ten 25. rank. A v příštím videu ho případně dopušu ještě víc. Možná, ale tady je vážně jenom možná, bych mohl být schopen si ho pušnout v pár dalších videích i na max tier. O tom docela pochybuju. Protože to už je pak vážně hodně těžký. A nevím, jestli bych to dal zvlášť s mým miniaturním skillem ten na El Prima. OK, 6. místo. Se mi zmizí ten win streak, no jasně. A já půjdu do lobbyčka, zkusím s ním nějakou jinou hru, teda hru game mod. Mám ems. Takže případně si příští video můžeme i zahrát za ems.
si to počínalo přímo na koutové barely, takže barely. Možná jsem divnej, a já prostě nesnáším kolta, takže tak. A teď si beru Dynamajka. Bez výjimky prostě Dynamajk. Jo. Ne, dobrý, teď ho invitovat nebudu. On hraje tady kontesty. A já půjdu na hodzone. Možná to se opravím, není úplně nejlepší nápad. Ale já si chci za prvé splnit nějaký ty questy. Za druhé si chci nahrát i na toho oprema nějaký trofeje. Takže tak. Dobrý. Já mám vždycky taktiku, že tam nechám první naběhnout teammatey, aby odnesli ten damage. A pak tam naběhnu já a povraždím je tam. Takže to je taková moje klasická technika. Vím, proti teammateům je docela zlá. Ale řekněte mi, kdo reálně je hodnej na randomáky. Podle mě skoro nikdo. A tak nějak to já hraju. Ok, El Primo by na Hot Zone nemusel být asi ani tak špatný, jak jsem si myslel. Ok, tak já jsem ani jednou neumřel a extrémně jsem to tady teď obsadil jak něco. Ok, já to teď mega tryhardím. Už je fakt to mega tryhardím. Ok. Nebo 2, to nevím. A máme tu poslední hru do 18. týru, mám pocit. Já asi do 18. týru. Takže tak. Minulou hru jsem prohrál. Takže jsem tam asi nevyvedla. O jinak jim tam naskočím. Pohituju je tady. A nemělo by to být nějak složitý. Jo, tak to jsem reálně hodně zařekl, nebo jak se to správně říká. Prostě, že něco řeknu v zápětí kvůli tomu se stane přesný opak. To jsem asi teď trochu udělal neplánovaně. Jsem zapomněl úplně, jak se tomu říká. Ale každopádně případně mi to napište v komentu, jak se tomu říká, protože já vážně nevím. Jsem to úplně zapomněl. No a hned na video máme další prohru. Takže výtečný. Takže znova na to jdeme. Ok, mě tak chce hrát znova, tak pojedeme. Ale Juju s náma asi už znova nebude. Osobně nevím, kolik lidí se na tohle koukne, ale chtěl bych vám říct, že si s tím dávám hodně práce. Teď, jak už to bylo o víkendu, tak jsem si mohl natočit těch videí trochu víc. Takže tak trávím nad tím reálně třeba 3 nebo 4 hodiny denně jenom tím, že si natočím 2 videa a zaedituju je. To ještě nemluvím o tom,
že občas si natočím místo 2 třeba i 5. Což jsem udělal jenom jednou z toho. Nakonec jsem teda to jednu nevydal. Asi ho ani vydávat nehodlám, protože se mi to docela nepovedlo a nakonec jsem musel udělat, že to je i nezajímavý kontext. Mám pocit, že jsem z toho YouTube nedal pryč, jsem ho tam nahrál. Takže pokud jste zrovna byli na mém kanále, tak jste to možná zaznamenali. A nevím. Dobrý, každopádně mám 18. tier. A případně pokud se vám tenhle push zatím líbí, tak můžete dát na tohle video like, aby se doporučovalo víc lidem. Případně mi napsat nějaký komentář. Takže tak. Byl bych za to moc vděčný, protože pak tohle video uvidí víc lidí. A víc lidí si ho pak bude moct i užít, pokud se tomu teda dá tak říkat. Že si někdo může užít mé něco. A případně pokud se vám má docela krátkodobá tvorba zatím líbí, tak mi můžete dát i odběr, protože sice jsem začal docela nedávno, konkrétně předevčírem, ale chtěl bych dosáhnout nějakého úspěchu, protože jsem už jednou si zkoušel nahrávat na YouTube, moc se mi to nepovedlo. Konkrétně jsem nevěděl, jak to video mám nahrát, takže jsem začal až teď. Jinak se budu... Oh no, ne, já jsem o tamtud neměl vylízat, ne. Každopádně si jinak budu snažit nějaký ty videa teď vydávat poměrně pravidelněji. Třeba 2x, 3x do dne. Případně někdy vzácně míň nebo víc. Dobrý, 50 coinů, to mám. Asi si ten mobil dám po téhle hře nabíjet, protože reálně tam mám 17%, takže si musím nabít mobil, no. Jinak bych si těch her asi moc nezahrál. Jo, sorry, teď se mi to laglo, takže jsem se nehýbal, takže teammatey, pokud tohle uvidíte, tak se mi omlouvám. Jo, nechtěl jsem tam jenom stát. Ale snad se to nějak povede. Dobrý, tohle, teď je ještě šance to vyrovnat. Ok, pokud teď Mortisem tu Ems, já tam nalítnu, jakmile tam vlezou. Ok, tak teď mám docela slušnou šanci na to dát. Ok, teď bych to mohl dát.
tak nechci předbíhat, ale tohle nejspíš bude ven. A já to vůbec tak zase, jo, zakřiknu, to je to správný slovo. Já to vůbec tak zase zakřiknu a bude totální katastrofa. Ale ne, dobrý, pro jednou to tak nedopadlo. To je docela zajímavý, no. No dobrý, konečně máme zase ven. Takže, tak já si půjdu do lobby. Dobrý, takže mám jednoho frenda. Dobrý, to je v pohodě. Dobře, tak. Já bych asi pokračoval v Warzonách nakonec. Dneska bych si teda chtěl dát, jak už jsem říkal, ten 25. rank. Takže tohle video asi bude mít okolo hodiny. To znamená mimochodem další 3 hodiny editu. Takže mi to zabere vážně hodně času. Takže kdybyste mi mohli napsat, co se vám třeba tady líbilo nebo nelíbilo, tak bych za to byl vděčný, protože když budu mít zpětnou vazbu od vás, tak to budu moct zlepšit a na to video by se mohlo i líp koukat. Takže tak. Já se teď nesoustředím a mluvím spíš, takže to asi teď nedáme kvůli tomu. A dobrý. Ještě je tu malá šance. Je tu nějaká šance to dát. Ta šance je malá, ale je tu. Ne. Morče gazy. Musíš je tam pozabíjet. Jestli to borec reálně dá, tak OK. Borec nedal. A dobrý. Takový tam MSK Drago. Jsou oba silní brawleři. A dík tam tomu taky nějak nepřispěl. To je pro nás, že pro ně byl hodně užitečný. Dobrý, já se asi přesunu zase na jiný mod. Asi půjdu teď na 3 showdowny. Jo. Takže tak. Dám si teď to, co jsem to chtěl říct. Jo, dám si teď asi chvilku pauzu, takže tuhle hru asi nebudete mít natočenou a pokud jo, tak asi na ní nebudu mluvit. Tuhle hru jsme prohráli, takže je to blbý, mám teprve rank 18 a už jsem hodně prohrával, takže zkusím zase sola. Nik jsem si nahrál většinu pohárku, takže by mi to snad mohlo pomoct. Už natáčím skoro hodinu. Takže bych tohle video možná rozdělil na víc těch videí. Možná ten push ještě dneska vydám určitě další video a možná bych mohl i dát ten push na El Prima na těch víc videí.
abych to zaprvé, to sice nechci protahovat, ale zase nechci, aby tohle jedno video mělo 2 hodiny. A schválně mi napište, jestli byste chtěli nějaký třeba 3hodinový push. Nemám problém s tím to udělat. Každopádně si ještě nahraju na ten 20. rank a tohle video ukončím. Pak si to půjdu zeditovat a nějak v 5-6 ráno znova půjdu natáčet další video, no. Takže nějak tak. OK, tady dostaneme gase a půjdem. Každopádně mi určitě napište, jestli vás to baví, že bych případně udělal těch pushů víc. Určitě bych chtěl, no tak teď jsem to pokazal, no. Určitě bych chtěl kromě tady El Prima pušnout ještě po něm Derila nebo Shellynu, to mi napište, koho byste chtěli. A nebo případně můžeme si dát push Barleyho. Takže jakmile dopušu El Prima, já si jo. Dáme si jakmile dopušu El Prima na Max Tier, tak si hodíme push El Prima, za El Prima Barleyho. Což je vykošil sice za Barleyho, mám docela dobrý aim. Ten aim spočívá v tom, že si na začátku hry pozbírám 1 nebo 2 power cubey a zbytek hry avkuji v křoví. Takže tak, no. Ale už je to asi hodina, co natáčím, jo. Takže tohle video bude mít přes hoďku. Takže tak. Možná nebude mít úplně přes hodinu, protože tam budou vlastně střihy. Takže možná bude mít jenom nějakých 50 minut. Dobře, dávám poslední hru a pak to video už ukončím. Dobře, no. Tak, každopádně se omlouvám, že v těch videí tady napravo dole bývá ten znak té Filmory. Na konci těch videí to tak je. Protože prostě to je program, ve kterém já jsem se učil stříhat. A budu to později stříhat v jiným. Ale teď se mi to nechtělo přeučovat, takže ještě pár týdnů to prosím vydržte. A kdyby to nějak hodně překáželo, tak to můžu asi i nestříhat. Ale nemyslím si, že by v tom byl až takový problém. Ale ty střihy mi hodně vyhovují, hlavně v tom, že to pak nemá 2 hodiny, protože reálně jsem jednou točil třeba půlhodinový video a zkrátil jsem vám ho do asi do 26 minut, jo, takže to moc rozdíl nebylo, třeba 15-minutový video jsem zkrátil přes jiný program do 3 minut, jo, tak nějak, to bylo to první video, tam to možná nevypadá, ale
Vynechal jsem tam ten tutoriál ještě pár částí. Dobrý, tak já bych tady ukončil tohle video tím, že si tu vybereme coiny. A ještě si ho vevlím o level výš. S ním máme gíry. A tak nějak to uděláme. Dobrý. Tak vezmu se na ní sílu. Vyupgradíme se ho ještě rovnou na vyšší level, abych měl star powerky. A pak se na ní dáme El Fuego, ale to teď dělat nebudu. Takže asi ahoj. Jo, pardon, já zapomněl vypnout to nahrávání. No tak, ahoj.